how it's in your language? What? Na zdrowie. Na zdrowie. Okay, so I was almost right that it's almost the same. Na zdrowie. This is sauerkraut. It's like kind of cabbage, fermented cabbage with mushrooms, wine, sometimes brandy, sausage, pork. Some people also add some eel even, and potatoes, dill and salads. Okay, cheers guys. Na zdrowie. Na zdrowie. I'm so happy we're all here, my friends. We are in Słowiński Park Narodowy, so it's Słowiński National Park. It was created somehow in the 19th century because of the walking dunes. And we say that they are walking dunes not because they walk, but because the wind blows them to the middle of a country. And it's really amazing, you'll see. Tohle je stále Polsko. Tohle je jezero, tohle jsou píseční duny a tady je moře. Cheers. Cheers! Made out of flour, and you can put inside anything you want, but the typical Polish are with meat or with curd and potatoes or with cabbage and mushrooms. Tohle místo se jmenuje Hel a je označováno taky jako severní konec Polska. Jedná se o dlouhý úzký poloostrov v Baltském moři. Have a few thousands of lakes, and each lake actually looks different, and you can do lots of water sports here, like water skiing, canoeing, sailing, and it's amazing. I was brought up in an area like that, so firstly I learned how to swim and then how to walk. Okay, so bye bye. Polsko jsem přežil a teď hurá do další destinace, kterou je Francie. Tady, ať vlezete do jakékoliv uličky, tak každá vypadá úplně jinak a prostě musíte všechno fotit. Uděláte 10 kroků, vyfotíte ulici, uděláte dalších 10 a vyfotíte ji znova, protože vypadá zase úplně jinak. Fotogenické město. Ty výhledy jsou tady krásný a vypadaly by ještě líp, kdyby byl západ slunce a slunce zapadá až o 8:45, tak o 8:30 se sem vrátím a snad ty výhledy budou ještě hezčí. Teď jsem se vracel tam nahoru, ale bohužel je už zamknut, takže se tam bohužel nedostanu. Ale každopádně dneska jsem vystál první úraz, popálila mě tady nejspíš meduza, ale zatím žiju, tak snad se dožil aspoň prvního týdne na cestě. Tak jsem se dnes vydal do exotických zahrad Eze a údajně by to měl být jedny z nejhezčích zahrad v celé Evropě. Tak uvidíme. Tam to je Nice a kdyby byla lepší viditelnost, tak tam v těch místech jde vidět někde Korsika a tam ještě za Nice vyšlo vidět Saint-Tropez. Je 7 hodin ráno, nejsou tu skoro žádní lidi, takže se jdu podívat na Sagrada Familia bez lidí a při super světle. Hi! That's always so awkward!
Je neděle ráno a včera jsem toho už moc natočil, protože mi začal blbnout mikrofonu tady tahle kamery a já se jdu podívat do Sagrada Familia, kde by měl být každou neděli ráno vstup zdarma, tak uvidíme, jestli se dostanu dovnitř. A včera jsem se tady ještě sešel s kamarádkou, takže mi tu dělala lokálního průvodce a doufám, že v tom ještě dneska bude pokračovat, protože znám mnohem hezčí místa, než který bych já tady kdy našel, takže díky Pio. Tak jsem se bohužel nedostal dovnitř, protože už bylo plno a navíc jsem prvních 15 minut čekal ve špatné frontě. Holci mu musel koupit lístek, aby se dostal dovnitř. Španělé mají takovou zvláštní zálibu, že do chrámů, kostelů a například i na hrady mají vstupy do nějaké hodiny nebo od nějaké hodiny zdarma. Vevnitř byl hluk, tak jsme šli ven a tady tohle jídlo tady stálo asi jenom 6 euro. Což je úžasná cena za tady tohle. Mám před sebou poslední den, ale co by to bylo za návštěvu Barcelony, kdybych navštívil ty největší památky tady, Sagrada Familia a Park Güell. Tak to vypadá, že jsem se dostal dovnitř a mám i osobního audioprůvodce. Takový cílový telefon. Tak to byla Sagrada Familia, teďka hurá do Parku Güell. Park Güell má dvě části, jedna je zdarma, jedna je placená. Ta placená stojí 10 euro a doslova uvidíte jenom to, co jsem teďka natočil. A pokud sem plánujete jít, tak sem běžte s někým, protože tady potřebujete prostě nějakého fotografa, kdo vás tady nafotí, protože jinak se to asi moc nevyplatí. A tohle je ta část, co je zdarma a už teďka asi po 200 metrech musím říct, že mnohem hezčí než ta placená. Úspěšně jsem přešel první týden Eurotripu až na popálení od Meduzy. Teďka hurá do další destinace, kterou je Bologna a Itálie. Konečně jsem v Bologně a jsem ubytovaný. Nemám ani hostel, je to spíš taková ubytovna tady v tom podchodu. Na přespání je to super. Je tady hrozně rychlý se ztratit, už se mi to asi po 5 minutách povedlo, protože každá ulice tady vypadá úplně stejně a bez Google Maps se tady nešplhnete. Na tuto restauraci jsem dostal doporučení. Je to restaurace, co se specializuje na špagety a dostal jsem potvrzení od místních, že nic jako boloňské špagety neexistuje, ale tady v téhle restauraci mají tagliatelle à la bolognese. Tak už odjíždím tady z Itálie a další zastávkou je Slovinsko a Lublaň. A včera jsem tady v Itálii začal trochu experimentovat s couchsurfingem, takže už mám ve Slovinsku domluvený nějaký akce a dokonce jednoho cizího člověka, kterýho přispím. Tady je bouřka, prší, naštěstí mám jednu mikinu. Počasí mě překvapilo. Za hodinu máme meeting s lidma z couchsurfingu, snad to bude v pohodě. Tak myslím, že včerejší akce se celkem vydařila a zároveň jsem mi trochu změnil plány na další dny, jelikož jsem tady původně chtěl zůstat jenom 3 dny, ale nakonec zůstanu až do neděle, protože jsem našel přes couchsurfing zítra výlet. Mám za sebou zajímavou zkušenost a spal jsem poprvé u někoho doma přes couchsurfing a super, rozhodně doporučuji.
Dneska mám v plánu výlet. Našel jsem tady fotografa, který má za úkol nafotit přírodní památky Slovinska a zháněl lidi, aby naplnil auto. A tak jsem se přidal, takže teďka budu 2 dny jezdit po slovinské přírodě. Já tady s sebou prakticky nemám žádné oblečení do přírody. Mám tady 1 tenisky, 1 mikinu a 1 takovou tu pláštěnku, co stojí 25 korun u Vietnamců. Takže jestli bude pršet, tak to bude hodně zajímavý. You can wave to the video. I can wave. Po 10 minutách na cestě jsme se ztratili. Nejsou tu turistické značky. Oh, you're loading maps 4G. Boom, there you go. Yes. So this is how it works. Oh yeah. Oh, and Kozel, it's the Czech beer. Yeah. How could you? Isn't this Polish? No. I don't know. Oh man. Oh man. It's so sad. Now you will be the most hated person in Czech Republic after this video. Po 4 hodinách jsme se konečně dostali na místo. Tohle je chata, kde budeme dneska spát. Je 6:30 ráno a my jsme se probudili, aby jsme viděli východ slunce, ale bohužel slunce je tady za těma horama, takže nic nevidíme a moc jsme se nevyspali, jelikož jsme spali ve společné místnosti a z 11 lidí 1 chrápal, takže 10 lidí se nevyspalo a 1 se vyspal krásně. Lidi, pokud chrápete, tak nespíte ve společných místnostech, je to fakt otrava. Slovinsko je tak nádherná země. Je další den a já jsem se nakonec včera večer rozhodl, že pojedu do Černé hory. Přemýšlel jsem ještě mezi Chorvatskem, ale Černá hora bude větší divočina. Teď jsem došel na letiště a první zpráva, co jsem tady zaznamenal, je, že let do Černé hory je zrušený a naštěstí to byl jiný let, tak doufám, že můj se nezruší. Právě jsme se dozvěděli, že letadlo má 4 hodiny zpoždění a to trochu komplikuje plány, protože tím pádem nestihnu autobus ani ubytování. Lidi jsou všichni zmatení a já jsem jediný, kdo tady mluví anglicky. A bude to zajímavý. Tak letadlo má další 1,5 hodiny zpoždění, takže celkově 5 hodin. Když jsem se ptal na informacích, tak mi řekli, že prostě nemají letadlo. Tak si já rolníky uvědomili, že bychom aspoň mohli dostat nějaké jídlo, tak jsme dostali 2 láhve vody, nějaký sendvič, tyčinku, žvikačky. Tak se uvolnila další informace, že letadlo bude mít zpoždění další 2 hodiny, takže předběžně odlítáme o 14:11. Tak letecká společnost právě oznámila, že nemají dostatek volných míst a že hledají dobrovolníky, kteří si zřeknou své letenky ve prospěch ostatních. A teďka losovali lidi, co s nima nepoletí, protože bylo moc lidí a málo míst. Tak to vypadá, že po 10,5 hodinách čekání na letišti jdu konečně do letadla. A moje balkánské dobrodružství se opravdu hraje v Černé hoře a ne v Lublani. Tak jsem odchytil příjemného taxikáře, co mě dovezl za 8 €, což je podle mě dobrá cena na cestu z letiště. Doporučil mi pár barů, kam dneska jít, takže konečně jsem v Montenegru, v Černé hoře. Teďka je pondělí poledne a je zvláštní, že tady nejsou venku vůbec žádní lidi. Původně jsem včera odsud chtěl jet do Tivatu na 2 noci. Kvůli zpožděnému letu jsem nestihl autobus, tak jsem trochu pozměnil plán a dneska pojedu místo Tivatu do Kotoru.
Tak už jsem ubytovaný, je to korejský guest house a zde jsou hrozně přátelští, je tady taková rodinná atmosféra. Je to super. So this is a ramen? Yeah, ramen. Korean ramen, okay. I thought that the ramen is a bit egg and some meat inside or something. You can make like that, but it is like Korean style instant ramen. So is it very spicy? Yeah, I'm sure. I think it's really funny for you because I don't like spicy meal. Water is ready for you. Okay. Soup is Okay. more hotter. It is spicy. It's a little bit spicy, but it's not so bad. Alright. Actually, it's good. Mám před sebou poslední den svého Eurotripu, než jsem dojel do Chorvatska a jsem v Dubrovníku. Už jsem po těch 2 týdnech tak unavený, že dneska si projdu jenom místa, kde se natáčel Game of Thrones a pak se vyvalím na pláž. Tak po 2 týdnech na cestě jsem zpátky v Česku. Přežil jsem to tady s tím malým 25-litrovým batohem na zádech. Přežil jsem to poměrně ve zdraví až na popálení medúzy a puchýře na nohách, ale bylo to super. Doufám, že se vám tyhle videa líbily a asi konec. Ahoj.